Nazdar. Já jsem Honza a tamto, to je hrabinka Gabriela. Přijela až z Brna. Dneska spolu budeme mít focení, ale ještě předtím, než spolu budeme fotit, tak budeme natáčet tohle video, tohle speciální video, kde bych vám chtěl ukázat, jak pozvat modelky. Protože jsem si říkal, že už je léto, už se to jako udělalo, to teplo, dneska je tak trilion stupňů. No a tak mi napadlo, že spousta z vás se určitě setká tohle léto s tím, že budete chtít fotit nějakého člověka, ideálně nějakou holku, ideálně nějakou pěknou holku a možná pár z vás neví, jak tu holku pozvat, tak aby to jako fakt slušelo. No a tak mi napadlo dneska o tom udělat video. Aby ta modelka vypadala dobře, tak se musí cítit dobře. A základem toho je, že se musíte vy jako fotograf nebo fotografka cítit dobře a to znamená, že musíte taky vypadat dobře. Což je přesně ta chyba, co jsem dneska udělal. Vzal jsem si kraťasy, jsem nedomyslel, nesnáším kraťasy, dneska jsem si je vzal. A vzal jsem si kožený boty, ve kterých nemám ponožky, takže čvachtám a lepím se a to mi nepřidává na sebe důvěře. A vzal jsem si tohle světlý tričko a až po cestě jsem zjistil, jak jsem se začal potit, že je to světlý tričko tmavné v místech, kde se spotím. To znamená, že pokud se budete dívat dál na tohle video, tak nejspíš uvidíte po mně takový tmavý fleky, tak to není nemoc, to je jenom pot, který prosakává ven z toho trička. Tak to je takový začátek. Tím jsem chtěl říct, že my s Gabčou, s hrabenkou Gabrielou, tak už se známe nějakou dobu a jí to samozřejmě nevadí, že se potím jako to prase, protože ona se taky potí jako to prase. Ale pokud budete fotit s někým novým, tak doporučuji hodně deodorantu a lepší počasí, ne trilion stupňů. Gabča je chytrá holka, takže si ještě sundá gumičku, to je poslední věc, co chybí, to je nějaký náramek speciální. Ano. No, tak sundá si speciální náramek a můžeme se do toho pustit. Krása, jdem na to. No, důležité je, že jsme si vybrali krásnou lokaci, to znamená tady, kousek od cesty, od kolejí, u řeky. A to na focení můžu doporučit, ale vzhledem k tomu, že dneska jsem chtěl mluvit hlavně o pózování, tak budeme mluvit hlavně o pózování. To znamená, Kubo, já bych potřeboval, aby ty s tou kamerou šel tam. Gabča je hodně zkušená modelka, to znamená, že za sebou má spoustu focení, ale dneska bude hrát, že je úplně jako neskušená začátečnice, to znamená, že se trochu jako zhrb, tak, a dělej, že jsi trochu jako taková nekonečně nechápající. Já ze začátku jsem vždycky měl problém s tím, že jsem si vzal nějakou krásnou holku někam takhle do přírody. A v přírodě je takový problém, že většinou ta holka nemá kam dát svoje tělo. Neví, kam si stoupnout, neví, nemůže si skoro nikam sednout, protože tady je vysoká tráva, tam je říká, tak do toho se jí moc sedat jako nechce. Tak to většinou chodí. A tím pádem já jsem s tím měl hrozný problém a postupně jsem se jako naučil, jak na to. To znamená, že když bys takhle jako stála, já bych to chtěl vyfotit, tak teď je to ještě takový jako krkolomný, ono samozřejmě jí to sluší, ale je to krkolomný. A dá se s tím úplně lehce pracovat. A úplně ideální varianta, kterou já mám jako hrozně rád, která funguje na všechny holky, tak je varianta, kdy uděláš něco takovéhohle. Přesně tak. A Gabča už to dělá dobře, protože jak jsem říkal, je zkušená, má fištrona. Ale většina holek, když si takhle stoupne, tak nechá tu ruku nějak jako naplou, krkolomnou, nějakou jako drsnou, buď placatou, nebo udá pařátek. To mám taky moc rád, pařátek. A nebo, když už je trochu zkušenější, tak udá jemnou ruku, ale potom nechá trčet palec. Což taky nemám moc rád, protože jako pořád to není moc jemný, protože ten palec někde trčí a je to takový jako super, ale přitom ne. To znamená, udlej jemnou ruku a polož to někam na sebe, třeba na klíční kost. Jo, a nech to takový jako přirozený, jako by se tak trochu hladila. No, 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 to je přesně ono. A teď koukej do kamery, jako by to byl foťák. Já se podívám, jak to vypadá. Jo. Tak tohle přesně bohatě stačí k tomu, abyste udělali první dobrou fotku. Znamená to, že jako úplně obyčejně stojí, rovně proti vám a má ty jemné ruce. Ne všechny holky jsou takovýhle hubeňoučky, takže ta ruka přes to břicho pomáhá, dívejte, i mně to pomáhá. Je to mnohem lepší, když udám takhle, tak vypadám trochu gejsky, ale jinak ta ruka sama o sobě je úplně skvělá. No, tak to je taková první póza, která funguje vždycky, to je úplně super. Potom, kdybyste s tím jako chtěli pracovat nějak dál, chtěli byste to nějak vylepšit, tak dobrý způsob, jak to vylepšit je, že zůstaneš v té pozičce, ale ještě uděláš to, že se ti chce čurat. Tak. A tím pádem najednou se udělá taková jako speciální křivka,
na tom těle a ona najednou vypadá mnohem víc sexy, minimálně mi to tak přijde. A to se mi hrozně jako líbí, že je taková jemňunká a přitom hodně ženská. A k tomuhle by se mi hrozně líbilo, když takhle stojíš, jenom kdyby se podívala na tuhle stranu. A to mi stačí. A já s tím foťákem bych jako obcházel na jednu stranu, na druhou stranu a díval bych se, ze kterého uhlu to vypadá nejlíp. Potom další možnost, když takhle stojí, tak dobrý nápad je natočit ji z boku. Když takhle stojí, tak jí to samozřejmě sluší, je to dobrý, ale dá se to vylepšit. Vylepší se to třeba tím, že si stoupne na špičky. Protože v momentě, kdy si holky stoupnou na špičky, tak musí být narovnaný. To znamená, že trochu zatáhnou břicho, trochu vystrčí zadek a hlavně tady ta linie těch zad tak hezky se tak jako ukáže. A když to nestačí, tak ještě vybídnu modelku, aby trochu vystrčila zadek. Ne každá to dokáže, některým to jde líp, některým hůř, protože každý máme jiný tělo. Ale když se to podaří, tak ten přidaný zadek navíc, ten tomu vždycky jako sluší. No a když stojíš takhle, tak potom už jenom pracuju s ramenama. To znamená, že buď tě máš jako u sebe a jsi taková jako zasněná, trochu se schováváš, možná jsi trochu stydlivá, anebo jako hodně povolíš a potom je vidět, že si jako věříš, koukáš do dálky a vypadá to, že jsi taková jako vznešená, prostě hraběnka Gabriela. Teď už jsme na druhém místě, na druhé lokaci, jak říkají profíci, a rozhodl jsem se, že vám ještě ukážu nějaký sedící pózy. Tohle je první sedící póza, která samozřejmě celá úplně špatně. Blbý je, že když se holka takhle posadí a takhle se opře, tak nejhorší věc, co se může stát, je, jak se jí nafoukne celá tady tahle ruka, celá rozplizne, jak vidíte, je taková jako silná a to rameno prostě to vypadá nevzhledně. To znamená, že já když nechávám holky takhle sedět a pozovat, tak vždycky říkám, jak jsi opřená, tak jenom hraj, že jsi opřená. Důležitý je, aby ta ruka, o kterou je opřená, nebyla celá rozpláclá. To znamená, že když úplně jemně povolíš, tak ona přestane být rozpláclá, to bohatě stačí, aby to rameno nežduchalo do ksichtu a aby celá tahle část ruky nebyla tak jako rozpláclá. Na to vy, jako fotograf, si musíte dát pozor, protože ta modelka to vůbec nevnímá, vůbec o tom neví. U těchhle poz se mi hrozně líbí, když ta holka přesně jak teď Gabča koukala, kouká někam pryč. To znamená někam jako takhle. A já to neberu tak z boku, jak je teď kamera, ale spíš bych se koukal spíš víc takhle odsaď, kde se mi potom ta poza jako hodně líbí. Další věc, se kterou se vždycky pokouším nějak jako hezky pracovat, tak jsou nohy. A jedna ze základních věcí je, že já nemám moc rád sprosté fotky. A sprosté fotky jsou vždycky, když vám holka nějakým způsobem ukazuje podvozek. To znamená, že já se tomu snažím vždycky zamezit a už jenom tohle z vašeho pohledu mi vadí. Takže vždycky dělám to, že ona je trochu stydlivá a trochu se schovává. Přesně. Dobrý je, že si tím schová podvozek a za druhé tím trochu odhalí zadek. Takže v tom zůstane ten náboj, ale zároveň to není sprostý. Tak to jako pomáhá. A potom už bohatě stačí, aby se třeba koukla někam tam do dálky. A zase na vás už je, abyste s foťákem ji oběhli a podívali se, z jakého úhlu to vypadá úplně nejlíp. Tohle je video o pozování, ale těch poz, co můžete s holkou jako udělat, tak je nespočetné množství a já je nestihnu dneska všechny jako ukázat a nejspíše ani všechny neznám. Důležitý pro mě je, abych vám předal to, na co si máte dávat pozor. A věci, na které si já dávám pozor, tak jsou třeba nohy. Aby holka vypadala jako ženská, aby vypadala jako anděl, tak pro mě vždycky je důležitý, aby ty nohy netrčely nahoru. Žádné špičky, které trčí nahoru. Samozřejmě každá holka, která si sedne, tak je se špičkama nahoru. Vy musíte jako fotograf, protože ona si to neuvědomí, dávat pozor na to, že ty špičky musí mít vždycky jako baletka. To znamená přesně tak, jak jste to udělala. A klidně jde ještě kolena k sobě. Teď mám totiž víc výhledu, než bych potřeboval. A ty nohy jsou teď pro mě takhle jako správně. Potom je další věc, pojď trochu blíž. Dejme tomu, že bych to fotil odsuť. Jo, takhle, přesně tak. A potom, nejbliž ke mně, není to, co je nejhezčí, ale jsou tam kolena. A kolena, stejně jako lokty, nejsou zrovna hezký věci. Pojďme si to přiznat. Lokty, to není nic moc. Kolena, to není nic moc.
A to znamená, že pokud já bych to třeba fotil takhle, protože se mi zrovna líbí světlo, nebo to jak sedí, nebo to má dobrou atmosféru, ale mám tam ty skurvený kolena, tak v tom momentě bych udělal to, že bych ti řekl, prosím tě, předehni se a schovej si ty kolena. Tak. A u toho samozřejmě pořád potřebuju, aby si jednu nohu měla trochu víc nataženou než druhou, aby to jako bylo tak, jak to má být. Přesně. A v tomhle momentě, kdy on si schová to koleno a zkus to ještě prohodit ty nohy, když to zavíráme z téhle strany, ale tu druhou taky nech skrčenou, tak. Tak takovýhle nějaký moment, teď mi to jako vyhovuje, řezal bych to někde tady a byl bych jako spokojený s tím, jak to vypadá. Nejsou tam ty pošahaný kolena. No a potom důležitá věc nakonec, nakonec té sedící pozy, a to je ta, že v momentě, kdy jste v přírodě a fotíte a ta holka si takhle sedne na tu zem, tak od té doby už nemůžete fotit zadek, protože tam budou otlaky, budou tam větvičky, listy, všechno, prostě bordel a museli byste čekat do druhého dne, než to odskáče pryč. Takže vždycky tu sedící pózu, anebo ležící, kterou vám ukážu za chvilku, tak dělejte až později, až po těch stojících. Třetí póza, kterou vyzkoušíme dneska, kterou vám ukážeme, tak je ležící póza. A je občas dobrý si vyzkoušet, do čeho vlastně ty modelky pokládáte. Občas to není moc příjemný, protože teď mě něco píchá do za takovým způsobem, že mám pocit, že už se nikdy nepostavím. Ale až se mi to povede, tak vám ukážu, jak pozovat modelku, když leží v trávě. Ten systém u těch ležících póz je skoro stejný jako při všech ostatních. Potřebujete tady z té placky udělat ženu, anděla, něco, co zároveň bude vyzařovat nějakou sexuální energii, nemyslím tu sprostou, a zároveň prostě bude vypadat jako ženský anděl. No, první, co musíte udělat takhle v trávě, je otrhat trávu, protože jinak neuvidíte, kdo to je. Což je jako základ. Pokud chcete vidět, kdo to je, chcete udělat nějaký hezký portréty, já to teď udělám jen tak halabala, ale běžně si s tím hraju třeba půl hodiny, aby ona se proležela pořádně, aby vypadala, že tam patří. Dejme tomu, že jsem to otrhal pořádně a že to je jako dobrý. Aby ona se stala ženou, tou opravdovou ženou, modelkou na ty naše fotky, které potřebujeme udělat, tak úplně nejjednodušší varianta tady proto je, aby se zvedla ruce nahoru. Tak. A samozřejmě tím se ukážou lokty. To znamená, že ty lokty tlačíš hodně dolů. Nějak až tímhle způsobem klidně. Tak. A ty ruce, každý má ty ruce trochu jinak dlouhý. Někomu jdou ty ruce dát takhle, že se může jako až držet, někdo to nedokáže. Hlavně se snažte, aby ty packy, aby ty konečky, aby to bylo všechno takový jemňonký, aby to zase nebyly nějaký drápy, nebo i když má křeč, tak musí dělat, že nemá. Máš křeč? Ne. Správně. A u toho pořád potřebuju ten loket jako fakt dolů. Dobrý na tomhle je, když zvedne ty ruce, že se jí zvednou prsa. Protože normálně, když si člověk lehne, tak se všechno rozteče. Včetně prs, když ty ruce zvedne nahoru, ty prsa se trošku spraví, vypadá to všechno trochu líp. Potom další věc je, ať si vyberete jakýkoliv úhel, tak když se budeš koukat jakoby nad sebe a trochu vystrč bradu, to mám moc rád. A potom ještě mám hrozně rád, když ta holka zavře oči a potevře pusu, jo, tak tohle mám moc rád, protože to vypadá, že se jí to jako moc líbí, že tady leží na té zemi. No a na vás potom je najít si ten správný úhel, ze kterého to je to vončo. Pokud byste to brali víc jako celek, už můžeš být normální, ale ten loket pořád tlač dolů. Pokud byste brali nějaký větší celek, tak je to s nohama úplně stejný jako předtím, že se snažím dělat z tebe, že se trošku stydíš. To znamená, že přesně tak. Nemusíš tak moc, tak abys dosáhla špičkama na zem a abys dokázala nechat paty zvedlý. Aha, přesně takhle. Tak a teď seš úplně nejlíp, jak můžeš být. No potom jsou samozřejmě varianty toho, kdy ten loket může jít nahoru a koukat na vás a vy to vyberete jako z vrchu, abyste na to hezky viděli. A těch variant je víc. A potom je ještě jedna možnost a to je možnost, že ona se otočí na břicho. Gabča teď leží přesně tak, jak jsem potřeboval, jako vyvržená vorvaň. Tak to je přesně ono. Takhle bych to nefotil. Pro mě je důležitý, od té doby, co jsem si pořídil pejska, Barču, tak ona lehává takhle. A pro mě od té doby, když nějaká modelka si lehne takhle, tak vypadá jako pes. Takže v tom momentě já vždycky to, co udělám s modelkou, je, že jí řeknu, zkus s těma rukama udělat třeba tohle, a když už tohle máš, tak si jednou rukou klidně můžeš dělat třeba ve vlasech. Udělal jsi ještě zajímavou věc, jak se opřela o tu bradu. To je další věc, že holky, když se opírají, tak většinou ze sebe udělají nějakého mutanta. A to já taky nemám moc rád. A na to musíte dávat pozor vy, protože ty holky o tom neví, když to dělají. To znamená, že pořád dbáte na to, aby ona byla jemňonká a všechny ty dotyky jsou jenom jako. Ty jsi úplně nejjemnější, jen tak se jako zjemna dotýkáš. Pořád má hezky ty povolené ruce, včetně palců, všechno, tak na to jako dávám pozor. A potom už jde jenom o vlasy. To buď si to může nějak rozchloupat, nebo si s tím pohraje. Holky prostě mají vlasy a ví, co s nima mají dělat. Oni znají ty kouzla. Když byste zase brali větší celek, to znamená i se zadkem a i s nohama, tak potom je důležitý to, aby ten zadek byl co nejvíc vyšpulený, klidně ať to bolí,
ta bolest je jenom na její straně. To je dobrá zpráva. Špatná zpráva je, že už potom možná nepřijede na další focení, ale to nevadí, ty fotky zachytíte, bude to topka. To znamená, ten zadek musí být fakt vystrčený, a když tak ve Photoshopu ještě trošku přidáte. No a druhá věc jsou ty nohy, dbejte na to, ať jsou přesně takhle čistý. A hlavně samozřejmě musí být ty modelkovský, že jo. Musíš být ta víla, která má propnutý ty špičky. A potom je na vás zase, někdo má rád nohy přes sebe, někdo má rád, když jsou jenom vedle sebe. Přesně tak. A někdo má rád, když jsou položený, to jsem třeba já, protože nic netrčí z hlavy, když to beru tam z toho úhlu. A pořád chci, abys ty nohy měla vedle sebe. A jenom propnutý špičky, vystrčený zadek a to mi bohatě stačí k tomu, abych byl spokojený. Aspoň pro začátek. Tak, já doufám, že tohle video vám pomůže, nebo že už vám pomohlo, že jste si z toho něco jako vzali novýho, nebo jste si aspoň osvěžili paměť. A já chci říct jednu jedinou důležitou věc. Před rokem jsme s bráchou natočili workshop, který máme na videu, trvá asi 2 hodiny. A je to workshop, fotoworkshop, o tom, jak já fotím portréty a jak fotím glamour. Je to poměrně podobné tomu, co jste viděli dneska, jenom jdu víc do hloubky, trvá to trošku díl, ukazuju víc věcí, víc variant. A mám pocit, že to je workshop, který za to jako stojí. Že pokud začínáte, nebo pokud to trochu tápete v tom, jak fotit lidi, obzvlášť jako ženský, tak jak to třeba dělám já, nebo další fotografové. A pokud třeba fotíte svatby a máte trochu problém s tou romantickou částí, kdy fotíte ty zamilované portréty, tak tenhle workshop, který jsme natočili, tak by vám mohl pomoct. A dole v popisku najdete odkaz, kde si ho můžete koupit. A pokud zadáte slevový kód Jan Zemanek, najdete to dole v popisku, tak dostanete 10% slevu, což je úplná výjimka. To je pro dnešek všechno. Děkuji, že jste se dívali. Já už se teď chystám na to focení, takže ze sebe zase musím udělat toho správného fotografa, tak jak to má být. A děkuji, že jste zúčastnil tohohle videa, moc mi to pomohlo. Jim to určitě taky moc pomohlo. To taky doufám. No a my jdeme něco vyfotit, u toho vy už nebudete, nemusíte, byli jste minulé, můžete se podívat i na naše minulé video, když jsme fotili v Boskovicích, že jo, v tom westernovém městečku. Mm-hmm. Tak a my spolu se uvidíme zase příště u nějakého videa a na to se moc těším. A pokud mě neodebíráte, tak teď je ten správný moment, kliknete dole na odebírat a příště zase uvidíte něco nového. Čus. Yeah. Do profilu tě dám trošku vyrazně ty kule. Do piče, ty to vypadá, že mám kundu.